vystartováno. Pink Lady se rozběhli k vrcholnému výsledku. Nejlepší čas určitě dneska tady od žen. Družstvo Pink Rozsedlí. Dobrý den. Ne? Je tam nějaký problém? Je tam nějaký problém, hlavní rozhodný. Moment, tady máme nějaký problém. Jinak čas dosažený 42:14. 42:14 družstvo Rozsedlí, tak je to v pořádku, ano, můžeme čas zapsat. Rozsedlí 42:14. A připraví se družstvo Pačio.